máma Honzi. Dobrý, tam jde Pepino. Já to dneska jak přivolám na Rouda. Na Roudou, vole. Teď jsi jak Brambora. To do prdele. A už nevidím v tom docela. Áno, to by to rozpočet to na moc nekoli. Ale tak si to tam takhle půjde, ne? Pěkně velký. A tu je To to. bylo pole jak. 15, tak jestli to trošku uteklo, proti mám ty tam budou už. PPA Osel 714 vyjíždíme, místo zásahu Slatěný příjem. Na tu první nehodu, to bylo 3 minuty a na tu druhou minutu. Minutu? A tak oni to berou od ty SMSky. Jo. Ne od houkání sirény. No. Dneska mi přišla dřív SMSka a siréna. Je taky, jo. A já jsem to doplnil, akorát, že jsem včera byla houkání jako zkoušky, tak jsem to nechal vypnutý, že to ve 4 hodiny zapojím. Šel jsem od našich a říkám, no už se nebudu stavovat, počká to do 4. Tak nebudeš na bulváru, víš asi? No zase, jo. No budu se tam smočit, abych jim tam zasmrděl. Na požár do přírody. Na místě příjem. Jo? Chodíme na místě. To budou profíci, ale Zase jo. no, dobrovolně. Dobrovolný. No dobrá, asi ještě ne, asi. Ještě ani nehlásili, že budou vyjíždět asi. To ještě nehlásili, že vítěj, no. To bude dělat předět, víš? Byl na zahradě nebo kde to tam byl? Já doma, vyběhl jsem z baráku a utíkal jsem pro kolo na zahradu. Jo. Jo, babu. Já jsem zrovna strávil. To má dělat, když je velký auto. Tam jsme byli, ale v Tuněchodech přece ne, to bylo za Topolí, to bylo za Topolí. Tu někodek jsme byli, jak tam byly vyplavený ty skleníky, ne? Nebo foliáky. Ne, tam hořelo od toho káněte, jak má na poslední, co jsme byli na Tuněchodech. Káďa, dobrý, pouknítě. A první má si vítěj, dobrovolný. No. Byla by odstuda. No tady bude další obchodák, nebo co to bude? No, jo. Nějaký objem. Vole, tam se tady kutáhlí, vole. Ty vole, co jste vole si držet, vole? To máš komando, co? Ne, Nestavej je. Hádej se, kdo má větší bubek. Nestavej, Ale před chvílí, no. Nemusíš ve městě, to je jedno. Ve městě to je úplně jedno. Jo? No, tam přijde moc, nic nebude. Oni, ne, když v Pepinku jedeme úplně prostě. Jsme v Haplední oboru úplně někde jinde, chodím s tím, najet si normálně do toho, on se ti uhnou a se ti uhnou. On stají na schvál, on nás vidí asi.
Moldávie. Ne? To by Vašek, ty vole, nevím kde, vole, co by s tím dělal, vole. Když viděl, bych se nedivil, že by to stihnul. No ono to čučá furt další. Kdyby náhodou, hej, vylezete nahoru, lopaty, uhelky a co půjde, to menším. Bouchat uhelkama, co půjdem, tak normálně půjdeme proudem, vysokotlakem, a co ne, tak uhelkama, aby se to nerozdrabávalo, a aby se to nerozšířovalo, anebo uhelkama to aspoň házet zpátky do ohníče. Rozumí. Říkali, že to chytá od věku. Doufejme, že to nebude na stoječku. Dávaj to vzadu, to je pěkný. To je pěkně, ano. No taky trošku pofukuje. Tamhle už to hasej, ne? Jak jde bílej čou? No. Vidím asfalt. To je ty family, no, to je ty format. Jestli nepojedeme odsáď, to vlastní. Dovka rozumí, příjem. PPA 10714 letní a dynamické zásahu příjem. PPA 100 rozumí, tlačí na dynamické. Ty vole, co to je? Práva provedení zásahu Slatňany, odkud máme na jíždě, příjem. Hele, dáme si takovým asi Pepiku semhle, tamhle vedle ty Tatry někde asi. Tadyhle takhle jeď vedle ty Tatry, aby se to nešlo do pole, tam je s zakladačem, tak aby to tam neutíkalo. Tam jsou plameny, hele, ty jsou tam a tahaj, tak jeď rovně, tam už jim to neuteče. Ošaní, bacha na dráty, nechci vidět, že někdo sáká na dráty. A Pepiku, vem to za ten sloup, za ten druhý sloup, hele.